Ježíš, kde jsou ty konzervy? Co mi vydaný? Je to tady zavřený? Jak jsme hráli u Terky na tubu a jak jsem já byla taková ta namyšlená. Jo. Holky i galetky jsou tady. Ježí, my jsme totiž byli u Terky a hráli jsme si, že jsme jakože nebo hodná jedna. Enči byla jako zvláštní namyšlená. A ona jako najednou jako něco zjistila a začala se obvíšet na klíčence, takže to bylo fakt super. Momentí, máme tady krizi. Počkat, zapněte všechno, uvidíme, jestli to vybouchne. Tenhle, to vybouchne. Proč nezapneme všechny, aby to vybouchlo? Tenhle to musí být, jo, žiž. Ne, to tenhle už tepla. To se strašně to nebylo. Tak jo, takže je to tohle. Co? Míše, bude to ukaškat, jo. Míše, bude to stavit jak něco. Nech toho, já dobře budu.